on mi to zamíchá. Já ještě teda zrekapituluji zadání. Na lístcích mělo být napsáno téma písně, to znamená o čem má píseň pojednávat, a zároveň i žánr stylu, že v jakém stylu má být zahrána píseň. Tak uvidíme, zdali jsme byli pochopeni. Lidé nám tam většinou hází různá telefonní čísla, nějaké nesmyslné jiné požadavky. Zajtra nás čaká škola pop. Hned na poprvé, přátelé, my vždycky musíme tam třeba 10 lístků. A hned tu máme nějaké nový pop. Čáky mňamky. Nevím. Škola. Miluji školu. Miluji učitelé a miluji lidi. To je popinám prostě celý. Ty to je, on nebude to mít na to, ne? Odešla? Ona se vrátí. We'll be right back.
jenom to prostě ani netrénovali a najednou prostě vidíte ten feedback, jako jo. A je to díky vám, prostě vám a vám prostě.